Бум, бада, бик, бада, бум. Это безумная любовь, породится музыка двору. Бада, бум, бада, бум, бада, бум. Čau, já vás vítám u nového videa. No, abych to řekl na rovinu, dlouho jsem nevydal video, protože jsem měl moc práce, musel jsem dělat stromy, neměl jsem vůbec čas a tak teda natáčím teďko a kdybyste se ptali, kde mám dům, tak ho tady já žádný dům vlastně nemám. A jako nemyslete si, že jsem bezdomovec, ale mám prostě, já jsem prostě jakoby dělal něco, co bych mohl udělat. Hele, ta ovce zasrala nám, tady začíná srát, mám tady žere trávu, ty vole. Já žádný B. Hej, já ji nemůžu zabít, no tak tu dělí dva, ale ty ovce jedna hnusná. Jo, jasně. No to je fuk. Ve skutečnosti jsem tady. Abych vám prostě jakoby řekl, nebo ukázal, co mám novýho za update, nebo za update, já mám prostě jakoby už nový svět a já si vezmu. No i to, kdybyste se ptali, proč mám čepici, tak je to proto, že nechci vypadat tak pešounek, ale jo, hele, kdybyste se ptali, kde mám dům, vlastně žádný nemám, to už jsem říkal, ale to je fuk. Já mám vlastně jakoby bunkr a Tak jo, nejdřív vám asi ukážu kuchyň. Tohle je kuchyň. Skutečně jsem si tady mám jakoby nějaký živý plot, nebo co to je. Tak, tady mám pece, dvě. Jo, ale já si něco opeču. Steaky dva, tady něco hodím. Pár tyček, nebo klacků, to už je fuk. A sem dám. Tak. Tady mám kuchyň. Jo, kuchyň, to je jasný, jo, ale tady mám něco jako komín na světla, mám tady ty podložky, nebo co to je. A obraz, a tady mám jakoby hudební tu. To je ve skutečnosti úplně k ničemu, podle mě, ale já jsem si to sem dal jenom tak. Ta blbá ovce, se mi tam bude žrát i tu trávu, tak ji zabiju. Tady mám prostě jakoby jídelní stůl, samozřejmě je to tady pro 6 lidí. Tady mám 3 obrazy a jako nebylo nic lehkýho to vybudovat, nebo ono prostě nebylo to nějak moc jakoby rychlý postavit, trvalo to docela tak nějakou dobu a tak jo, tady jsme vlastně nějak jakoby, tady mám nějakou skrýš, ale to nikomu neukazuju a vlastně nikomu ukazovat nebudu, protože ta skrýš jakoby vážně dobrá, ale nechci nikomu ukazovat něco, co nikomu prostě do toho nic není. Fajn, mám tu kaktusy a tady mám vlastně ve skutečnosti jakoby ložnici a tady mám, já akorát nevím, jak na tomhle, na týhle hře si udělat jakoby ty ryby, tak jsem si tam dal tamhle ty chobotnice nebo co to je. Mám tu nějakou knihu, tady to samý a mám tu i čestky, takže mě jakoby netrápí nic. Obrazy samozřejmě, knihy, i když jako mám, je fuk, jestli to, ale tak jo, tady mám hlavy jakoby, no. Já se jdu lehnout. Akorát bych ještě chtěl říct, že další video asi bude tak nějak za, já jenom každý den chci vydávat nějaký video, protože je dost jakoby pravděpodobný, že budu mít dost času, hej ty blbá ovce, už. Ještě štěstí, že se neukousla, ty vole. Ale potřebuju si vzít trávu. Tak. Ovce jedna posraná, ty vole, já nevím, proč ty. Hele, tady je malý problém. Tady v této hře je problém ten, že se prostě, že tady se vůbec jsou nějaký monstra, ty vole. To jako, to nevím, proč v Minecraftu vůbec je, ale to je jedno. Tak, začínal jsem tady. Takže, první věc, tady mám jakoby židle, nebo židle, nevím co to je, ale prostě tady jsem si udělal ohniště, tady židle pro 4 lidi,
Dřevěný sem dát nemůžu, protože by mi to chytlo a bojím se, že by mi chytlý plot. A nechci, aby se něco lezlo. Tak to bych měl jakoby ohniště, protože já mám ve skutečnosti jakoby ohniště taky a přišlo mi to jako dobrý nápad, protože třeba jakoby můžu třeba pálit tedy ty věci nebo no. Dobře, tak jsem tady zpátky a hele. Co se to děje? A ježiš. Konečně. A to hrozně, já se to zvíc nějak spálím všechno, protože já to vlastně ani nepotřebuju. Já jsem to všechno měl jenom proto, abych něco udělal. Jinak je to úplně k ničemu. Plavec si nechám, třeba kdyby se něco vlezlo. Tak fajn, dál máme tady grill. Sice ten grill vypadá jak idiot, nebo jako... Ale vím, že ten grill vypadá dost divně, jo. Ale já s tím nic nedělám. Nebo jako... No nevím, no. Jako by mohlo vypadat trochu líbí, jo, takže... Jako já jsem musel trochu zrychlit, protože... Já, jak jsem říkal, nemám čas, protože mám teďko na hodně práce, musím se věnovat ještě jako vyučení a není to prostě lehký. Fajn, hala. Takže, měl bych to nějak takhle, jo. Asi jsem dám asi taky tu zeď, protože mu to vypadá trochu líp. Nebo trochu, ono to vypadá jako by dostatečně líp, jo, ale... Prostě víte. Tak jo, ale jsem si třeba můžete dát stejky nebo něco prostě, to už záleží na vás, jak si to uděláte. Pokud si to uděláte. Třeba si se můžete dát nějaký maso, nebo... Na to, jako on se to sice opeče, jo, ale... Taky to nějakou dobu trvá. Fajn. Dál teda bych šel k tomuhle. Prosím vás, neříkejte nic prostě jakoby, co si o tom, nebo jako můžete říkat, co chcete, jo. Ale tohle to jsem udělal, protože já měl vozidlo ve skutečnosti a od té doby dělám tady to. Ono, já jsem měl něco jakoby nákladáček, něco podobného. Mě to zrazivělo a už se to vyhodilo, rozebral jsem to a vyhodil. Tak jsem teda dostal nápad, že bych teda tohleto dělal. Tak ono sice, já to používal vlastně na různé věci, ale... Tak jo, třeba korbu, do toho můžete dát dřevo, sedačka, tohle vypadá jak řídítka, jako já nevím. Kola. A tak nějak. Světla jsou třeba tady tím je jedno jako no takhle to jsou jakoby červený světla samozřejmě musí být vzadu tady už jsou normální ale vybral jsem si tohle místo protože jak vidíte můžete se rozhlídnout jakoby je tady krásná krajina a tak nějak. Třeba já si tady můžu udělat jakoby cokoliv. Oh no, to jsem nechtěl. To je fuk. Třeba já si tady můžu udělat. Třeba vchod. Musím sem třeba dát jednoho vesničana. Jenomže já si sem moc vesničanů dávat nechci. Protože oni jak se potom jakoby... Jak oni potom dělají ty věci, tak oni... Potom jich je tady víc a víc a to se mi prostě moc nelíbí. A tady toho stromu se musím zbavit, protože tady ten, oni díky tomu letou sem ty blbý prasata. Dívej, ty už tady přesně skákat ty blbý prase po straně.
No, třeba tam dneska Liton, že jo, a jako je tady prostě krásný výhled, máte to takový tady pěkný a když se podíváte takhle, tak vidíte normálně krajinu. Třeba, jako ono je třeba pěkný, když si to uděláte někde tady, jo, ale když jdete sem, tak jsem jakoby, já se snažil najít vesnici. Jenomže já se od tohohle nemůžu moc daleko hnout, protože když to udělám, tak jako já třeba to ztratím a jsem úplně v hajzlu, že jo. Právě já vždycky mám buď směr na, jakoby takhle rovně, nesmím nikam zabočit, protože potom jako, má sice ta mapa není tak dlouhá, ale může se stát, že se omylem někam zabočíte a ztratíte se. Hele. Měl jsem tamhle jo, směr. Tady je třeba chrám. No. Třeba jakoby... Třeba nemusíte ani vědět, co tam je, že jo. Tak. Já se ale vrátím, protože už se začíná stmívat a nechci se nechci se zase ztratit. Já jsem jednou si postavil chalovu. A mně se stalo docela debilní věc, co mi docela stala. Protože... A teď mi neříkej, že jsem se ztratil já, ty vole. Kámo, ne, já jsem to ztratil, já jsem ve jméno. Kámo, prosím tebe, já to najdu. Jo, dobrý, je to tady. Hele. Můžete, pokud se vám to líbí, napište do komentářů, já budu teď asi natáčet zítra z něčeho jiného. A pokud se vám jakoby tohle video líbilo, tak určitě zanechte like. A tohle mě jako umí nasrat, protože já nevím, co tady vůbec dělají, tohle. A ty vůbec by tady neměli být, to je normální sračko. A to je fuk. Tak prostě říkám. Maso se mi pořád tady zůstalo, ale to je divný. A podívejte třeba. No. Tak prostě říkám. Budu rád, když na tohle video zanecháte like, odběr a zvoneček. A... Budu rád taky, když mě budete sledovat nadále. Já vlastně jakoby teďko mám dost práce, ale taky si můžu udělat čas. Tak prostě říkám, no. Kdybyste chtěli, tak vám natočím další video. A záleží prostě na vás. Tak já se tu s váma loučím a dobrou. Это безумная любовь, поражает музыка двору.